Přátelé, já vás opět zdravím. Jedu teď na jeden výjezd do servisu a čeká tam na mě Pajero, Mitsubishi Pajero 3.2, 125 kW. Údajně je to rok 2007. Nicméně prý to má filtr DPF a prý nějakým způsobem špatně pracuje. Pravděpodobně dlouhé nebo časté regenerace, protože se zvyšuje hladina oleje, ředí se olej naftou. Je černá koncovka údajně, takže bude i filtr prasklý. Servis se nemůže rozhodnout, zda je to filtrem nebo katalyzátorem. Takže to je to hlavní, co potřebuji vědět. Takže já tam teďka jedu, podívám se na to, vemu na to diagnostiku Launch a uvidíme. Nicméně jsem našel v elektrických schématech, že do roku 2009 by to nemělo mít filtr pevných částic. Od roku 2009 už ano, s třema teplotníma senzorama a se snímačem diferenčního tlaku. Takže uvidíme, na co se vrhnu. Vlastně ještě pořádně nevím, asi pravděpodobně zkontroluju teplotní čidla, to je základ, udělám testy těch čidel, no a podívám se na ten katalyzátor, takže pokud půjde vyvolat regenerace, jsou tam tři teplotní čidla před katem za katem, takže se podíváme na ty teploty, jak to vypadá. No a černá koncovka, filtr, tak uvidíme. Takže diagnostice se zdar, jdeme na to. Takže to jsme taky zkoušeli a to jakoby nic, no a teď se to zase objevilo znova, no. Je to vždycky zhruba po tom roce, no. Po roce, po 12 tisících se to opakuje. Až takhle po takový době, jo. Že se to jako... Ale je tam teda, je pravda, že i v diagnostice jsem našel nějakou hodnotu 1550 cm. A myslím si, jako, že to je jako ta hladina oleje, že to je jako by max hladina oleje, tam je u toho napsáno, jo. Už to zase moc nepovím, ještě je další dobu. Jo, tak to vidíte, no, podíváme se prostě, na to. Ale je tam prostě, Ale je tam prostě, takhle nadhodně riskovat. Ještě. No, my jsme z toho teďka vypustili, já nevím. Ale a jak se čistil ten filtr, tak tam se nedělal žádný reset nebo něco, tam se to jenom vyčistilo a jezdilo se? Ne, nedělal jsem reset. Říkal jsem, že nějaký školení, že reset, radši nedělat, nechat to žít. Jo. Tak já od té doby ty resety nedělám. A zatím jsem si to nikdy neměl problém, no? Jo, ano, já právě taky jako u těch čištěných filtrů je to jako spíš lepší nechat. A nebo je i postup, že se to vynuluje, ale když už se to pak nedá vrátit zpátky, tak se prostě jezdí a promažávají se hlášky radši prostě a furt a ono postupně ta jednotka má šanci si jako se naučit, jo, když je učenlivá teda. No, tohle jednotka asi učenlivá moc nebude, to vypadá. Jiný problém s tím o tom není, jako za mě to nehulí, chodí to jak hodinky, to se dělalo asi po dvou letech, tady se začal zastávat tady ten port, k tomuhle snímači tlaku. A jo, on je tady externí takhle. No neukazovalo to nic, jo. No a tak jsme jen ten nátrubek tam vyčistili. A pak se to se zase zacpalo nějakým bordelem. Tak jsme to napak demontovali sání, který byl zarostlý tak 50-60%. Ty jo. Vyčistili jsme to všechno, ty doby to teda jezdí mnohem líp, pán to říkal i zákazník, jo. Ale teď se začal objevat ten problém, no. Ale jako zákazník je svolný jako ke všemu, jemu to je více mě jako úplně jedno, on to prostě chce mít to vyřešit, no. Jasně, chce to vyřešit a hotovo. No, teď je otázka jako, si do toho jako nasypat 80 tisíc. Jo, ale jak jsem říkal, jako ještě se podívám ještě do jiných jakoby pramenů informačních, že vlastně do 2.9 jako podle schémat to je bez filtru pevných částic, jo. Takže zřejmě to byla asi nějaká jakoby výjimečná konfigurace nebo něco pro nějaký trh třeba, jo, kdo ví. Nevím, jestli pan asi není první zákazník, jo. No, jo, že to bylo, protože standardně jakoby to mělo být takhle, no, že 2.9 vejš s filtrem, a to tady je 2.7, jo. Takže je to zvláštní, no. On si zákazník jakoby i na nějakou vazbu na Mitsubishi, tak si tam jako i volal, protože tam něco u nich kupil nějaký rádio, originál, protože tam to se zase jako nešlo s tím něco udělat. A tam jako více mi řekli, že by to ani nedělali, jakože, že to ten problém nevyřeší.
že by to jako by nechali. Že to je špatným používáním. Jo, že to je jako třeba krátkýma trasama. No jako tak, určitě, jo. On s tím teda jezdí opravdu... Krátký trasy jezdí. Krátký trasy. Šolichá to, no. Šolichá to, my jsme mu teda řekli, tomu teda tam trošku jako nakládá No, jenže jak to je automat, tak ono to bude naložit, tak... prostě 10 litrů a víš, pak spotřeba, no. Že mu to ani nedoporučuji, jako víceméně, že to nevyřeší. Jo. Že jsi zvolil špatné auto. No je pravda, je pravda, že čím novější auto, tím vyžaduje specifičtější jako používání teda, protože opravdu to je, proto dělají dneska ty elektromobily, že říkají, tak si kupte elektromobil do města, jo, takže oni takhle se snaží, ale v každém případě já bych to viděl asi tak, že zvednem to, já se na to podívám, tohle to vizuálně, potom bych zkontroloval, udělal testy teplotních senzorů, podíval se, jak vypadá, jestli tam není nějaký s tím problém. Pokud to půjde, aspoň trošku vyvolat první část regenerace, jestli to půjde. No, diagnostikovaný problém, prostě regenerace na místě. Tak si zároveň změříme, jestli to půjde, zároveň změřit i ty teploty, si to ukazuje při té regeneraci teploty, před a zakatem, podíváme se na to. A když tam nevidím nějaký výrazný problém, že to jako vypadá celkem dobře, tak ještě zkusím zjistit, jaký jsou možnosti resetu řídící jednotky, jako nějakého úplného prostě. Jo, že by to mělo jít, že by ta jednotka se resetovala, zašla regenerovat nějak jako rozumnějiš. A uvidíme, no. Takže to je takové. Vlastně není problém to spustit na místě, věc toho a podívat se, že by hodnota všechno jakoby je, ale prostě ta teplota za katem, ta vyleze nějakých 580. Jo, to jste nějak psal. Ale až dlouho. Jo. To třeba jako fakt jako po 15-20 minutách. No to regeneruje půl hodiny. To je v pohodě. To je dost. A před katem jste si nevšiml, kolik tam tak bylo? Myslím, že tam jsou jenom dva snímači tady. Jo. Já nevím. Jakže podle schémat, nevím, ale zase 2.9 vejš, jo. Pamatuju, podle schémat tam jsou tři, jo. Jako i před katem, za katem, za filtrem. A tak to mrknem, no. To myslím, že je před za katem, ve filtru a za filtrem, tuším. To tam jak ta diagnostika interpretuje. Jo, tak to koukneme ještě, no. Jako máte diagnostiku? Launče, já taky. Já jsem se vám chtěl vytáhnout, že mám launče teďka, tak dobře. No, to... jo, super. A jakýho máte? To X, tu Pro 4. Pro 4. No, tak jo, tak to uděláme. Takže to je den zostřikování. Tamhle, no to pak koukneme na tu pumpu. A co se mi jakoby nezdá, protože ten filtr je asi určitě špatný, protože koncovka je černá. Černá. Ale nás jakoby... uvádí jako myšlenku to, že ten filtr má protitlak 0,5 kilopaskalu, když to normálně je teplý. To je 5 milibar. A když to regeneruje, tak to prostě vleze na 7,5 a nespadne to. Když to schladne. Stará jednotka, myslím, jako neuvádí prostě potaz to, že ten tlak neklesá. No. A ona zase jako 0,5 kilopaskalů, to je 5 milibar. Že to je jako strašně, strašně malá hodnota vlastně, jako na druhou stranu, že to vypadá, že ten filtr tím, jak asi bude propouštět, že bude mít menší protitlak, jo? Že to je takový docela, jo. No, a ještě pak, jakoby nevím, tak je to 3.2, asi nevím, jak ten motor dechá jinak určitě, a ty vzdálenosti k tomu katu a k tomu filtru, to je... Jakože od sebe, jo, že jsou daleko? Jako ten kat, filtr, já nevím, metr a půl za motorem a všechno. A katíky hnedka tomu tady? Ne? Katíky nikde tady. To je všechno nějaký vzdálenost, že by tam podle mě musí spalit tolik paliva. Jo, prostě tady je filtr a katíky tamhle. To je filtr a katíky tadyhle už vidím, jo. Jo, že než se to tam dostane. Já právě se nevím, jak ty teploty u tohohle jakoby můžou stoupat, jo, když je to takovýhle obsah. Ani ten protitlak si nejsem jakoby jistý, že úplně jdu litr. Jasně. No, když tam bude ta teplota před katem, tak uvidíme, jestli to jednotka dělá tím, že tam sype palivo a nechá to na katu, aby to prostě všechno rozpálil, anebo jestli už z motoru prostě jdou šílený teploty, a který procházejí tím katem. Jo, to je druhá možnost, jak to dělají. No. Právě jako si vybrat to nebo to. No, kolik to má? No, je to. 260. Jo. Na druhou stranu, vlastně, když by se vyměnil katalyzátor, tak tady pořád stejně ještě visí ten filtr, jo? Že vlastně on by sice ten katík mohl rychleji naběhnout, rychleji to regenerovat a tak dále, ale teď je otázka, že když je pražský filtr,
co to vlastně udělá s tou jednotkou, která bude vidět ty tlaky, které není jako nejsou pro ní úplně standardní. Jo, teda. Ono je pravda, že kdyby to bylo novější auto, tak zahlásí opravdu filtr chybná funkce, že prostě jo, černá koncovka tak řekne, hele, to je jako špatně. Ale zřejmě teď se to asi tolik nevadí, jo, že spíš to, že dlouho regeneruje, no, to je ten problém. Tady mi neběželo, ta regenerace mi se vypla sama. 30, 45 a přitom ten nízký protitlak ale trval dlouho, nebo furt, no, furt stejný jakoby. Furt to vůbec to nekleslo prostě. Naopak čím se to zahřálo, tak tím ten protitlak stoupal a vůbec nespadl. A když se to pak vychladlo za půl hodinky, nastartoval jsem to a to nezbrnulo. Jasně. No, já bych to zvednul, udělám takovou tu vizuální kontrolu, třeba si to i na fotěm a tak, ty snímače, kde vlastně přesně jsou. Podívám se ještě do těch schémat, jak to vypadá a rozhodneme se jak dál. Jo, pustíme se do toho. Ty regeneraci, připadá, že už to nevím. No tak ono půl hodinky, když si člověk vezme, že to tam sype. Ono trošku klesne, když se to nastartuje. Jo. Ryska je, horní ryska je tady to, jo. No, už to mi zase takhle, a to tady bylo já jen pár před měsícem. Ty jo. No. A bylo tam takhle třeba. Až takhle? Ty jo. Za těch 12 000 zhruba. On přijel tenkrát na to vyčištění filtru už ne, i z tohohle důvodu? Ne, to jsem to navrhnul. Jo, že jakože prevence radši udělat. No, tak jsme říkali, že ventily se vlastně ještě seřizovaly, protože to má klasický kozlíky ještě seřizovací. Ty přepady jsme kontrolovali, jestli to tam prostě neteče někde do olejového vylázně, jestli tam to prostě nikde není duplý. No. Že mě i tak to připadlo, že to voluje se strašně moc. No jo, tady jsou vlastně stříky, tam je to vevnitř vlastně, že jo, prodíkem všechno. Jasně. Chcete si výjist, jak se přečítí nebo něco, nebo také líp. Lej fuk. Takže tadyhle snímač teploty před katem, zcela jistě, ano. A tady je ještě druhej, a to obejdu. A ten je tady. Tady vypadá jako, že vevnitř, ale pravděpodobně to bude za tou hlavní částí toho katalyzátoru, že jak by to nemělo smysl, samozřejmě. Že to je tady ten. A tady ještě kus. A tady už je jenom příruba, filtr a snímač teploty za. Takže jsou tam tři. Takže a tady ta teplota, údajně teda jako po 600 stupňů, nějakých 500 něco, 550, 560. A nás bude zajímat i, co je tady před, jaká je teplota tady před tím katem. To znamená, budeme vlastně usvědčovat ten katalyzátor, jestli teda vůbec nějak funguje a než se zvýší teplota, jaká je teplota před. No. Jasně, a ten snímač diferenčního tlaku to vede až... Tady už jsou hadičky a to vede tam nahoru. Jo, to jsou tam v té, už to vidím. No, vypadá, že tam jsou dva. Takže musíme teď tu regeneraci spustit klasicky. Takže ano, chceme pokračovat ve funkci. Tak, tady nám to říká nějaký hodnoty. Máme si přečíst, jaký jsou tady hodnoty, takže teplota motoru 76 stupňů, takže uvidíme, jestli to bude spustit pravděpodobně, ale to by nám možná i tady řeklo, jestli stačí třeba 60, možná uvidíme, no ono než to uděláme, tak bude 80. Tak, máme tady krásně, je to teda v angličtině, přeložit to nejde, je ten snímač teploty ve výfuku jako takovej, je tady jako první, takže to měl by ten, co je skutečně před katem. To mělo být už jako v katalyzátoru, nebo můžeme říct i za katem, dá se říct. Tady je potom za DPFkem, takže krásně tři snímače. A pak tady máme snímač diferenčního tlaku. Vidíte, že tady už není ten snímač absolutního, jenom toho diferenčního. Tak, tohle je to, co nechápu. Jo. Temperature senzor, takže snímač teploty, v závorce ale Dev Press Sunresor, což bude jako snímač asi rozdílu tlaku, jestli to má být div, nevím.
ale jsou to každopádně stupně Celsia, jo. Takže jestli to jsou stupně Celsia v tom snímači třeba diferenčního tlaku, že se ho to hlídá, těžko říct, to bychom viděli, kolik tam je drátů jako u něj. Tohle je absolutní, ano, tlak v sacím potrubí ve výfuku. A tady jsou ty maximální teploty katalyzátorů a DPFka. Tady jsou kilometry DPF, kdy byla teplota maximální na senzoru, nevím. Tady kolikrát byla dělená regenerace celkově. No, ježiš, tam toho je. To jsou všechny hodnoty kolem DPFka. Ani některý vůbec nerozumím. Specifika Mitsubishi prostě. Nebo spíš Denza, no prostě. Nic, tam je perform jakože pokračovat, takže můžeme. Tak, tady píšou, že to může vzít i 25 minut před, jasně, do toho, než se to zkompletuje. Tak můžeme dát ano. Tak, tady píšou, že to je v procesu. A teď teda zkusíme ty hodnoty. Takže když dáme OK, jen to hlášení, tak my se tady můžeme zkusit teďka nějaký hodnoty, jo. Tohle to jsou už, jo, to jsou ty servisní funkce. Takže my si tady dáme normálně data stream a hodíme sem hlavně ty teploty teda. Jo, ty jsou pro nás důležitý. Takže teplota. Snímáš teploty DPF, snímáš teploty katu, snímáš teploty výfukových plynů. Tady to potřebujeme. Můžeme dát ještě, no, tam bude stačit aspoň pro první chvíli. Tak. Největší teplota je tady. A v tuhle chvíli, pokud jednotka regeneruje, pokud to je nějaká příprava ještě, no, že se jenom zvyšuje otáčky, čeká na teplotu. Pokud začíná regenerovat, tak by měla ta teplota před katem by nemusela tolik rychle vstupovat. Vždycky to kouří. No, krásně. Špatný katík. To je nespálený palivo. To je katík. Jsem přišel k tomu, jak slepě k houslím. Protože tady vidíme krásně teplotu před katem, která je nízká. Hulí to jako svině. To ještě jednou udělám. Máme tady celý dvůr zahulený. Hulí to světle, nespálený palivo. A teplota za katem by měla v tuto chvíli být už 550-600. Klidně. Jo, nebo musí už být. A nehulí to. Jo? To znamená, hulí to může třeba, nevím, 5 vteřin, než to jako naběhne. Ale v tuto chvíli strašně pomalu šplhá ta teplota. A postupně se zvyšující se teplotou, jasně, přesně tak, to začne už trošku míň a míň hulit. Jo, teď už to hulí jenom trochu. A teďka vlastně, já nevím, během pár minut by ta teplota měla být na těch 550 až 600, jo. Vy jste sám říkal, že už to trvá dlouho. Dlouho. Že to trvá dlouho. A tady krásný důkaz, že jednotka používá ty dostřiky. To znamená, že ona má před katem zimu a jenom tam sype prostě sprchu nafty. Jo, a tam je zima. Až teprve v katu se vznikne ten zdroj toho té teploty. Ten začne hořet, ten katalyzátor, díky tomu palivu teda. Jo. Že i tohle je pomalý už. No, je. Je to pomalý. Ale podíváme se, na kolik to, mělo by to fakt vystoupat prostě na 600, jo. Takže když se to tady už zastaví, tak to bude podobný syndrom, jako jsem teď řešil nedávno u té oktávky. Že vlastně jako 500 pade a konec, jo. A ono pak prostě v otudy musí teda ta regenerace, no. Tady nám to trošičku jako roste, ale teda, tady mělo být 600, už teda. A je tady krásně vidět, jak je tady zima a jak tady prostě, jak ten katík naroste tou teplotou. Ještě jak to hulí teďka už vůbec? Teď už vůbec. Teď se podívám pořádně do toho výfuku. Tak, tady už to nehulí. Protože jinak by se ta přebytečná nafta spalovala a byla by
byl by to kouř, že teďka v tuto chvíli už ta teplota není tak šílená, jo, už si myslím, že teď už to jako regeneruje teda, jo, takže jak dlouho to mohlo trvat, 3 minuty, 4, možná 5, max, víc ne, takže není to zas tak strašný teda, jo, jak jsem si myslel hnedka na začátku, že to bude mít furt 300, 400, tady je vidět, že už to šplhá docela pěkně, no. Jako nebude samozřejmě, nebude novej, protože novej by podle mě neholil vůbec, jo? Ten by prostě, aby to trvalo půl minutky a hnedka by to fungovalo. Ale může to být způsobem, jak má vzdálenost na motoru? Jako to holení? No, že to chvilku trvá, než to naběhne, no, už tam je třeba ten metr. No, ono jde o to, jak dlouho se tam dostane ta nafta, jo? On ten katěk už předtím musí mít nějakou teplotu, třeba 200, 250. A je pravda, že pokud jí nemá, tak mu to trvá díl. Ale když jí má aspoň 200 stupňů, tak ta jednotka tam dostane naftu během chviličky a zdroj teploty je katík a ten začne hřát. Takže vlastně ani není potřeba krátká vzdálenost. Uhum. Ta krátká vzdálenost je vlastně potřeba kvůli tomu, aby ten katík furt měl tu teplotu 200 stupňů. Jo, furt jako. A proto možná jednotka dělá dostřiky při volběhu, protože se snaží furt ho tak jako... Ale my jsme tam rozhodně teda nějakých 200 stupňů neměli na katu, před katem, jo. My jsme tam měli nějakých možná 150, nebo já už nevím přesně kolik, to je na videu. Ale i tak jako se chová dobře už teďka. Jo. No, nemyslím si, že by se choval nějak špatně ten katalyzátor. Že byste tam dali ten tlak? Ano. Dáme tam tlak, takže uvidíme, jak to má roste. Tak, tak. Zkusíme dát přímo tlak. No, spíš dáme DPF, asi to bude lepší. Tlaku tam bude hafo. Takže snímač absolutního a snímač rozdílu. Tak, takže s ním máš rozdíl, po ten nám jde, jo. A ještě se podívám tady na ty dostříky. Intervalový tady je po. By mohlo být tohleto. A můžu dát ještě celkový množství. Aby jsme viděli. Takže stříkování po je 3 milimetry krychlový. Při volběhu tenkrát byl 2,5 a tady vidět, že jednotka malinko zvýšila to množství po horní úrati a stříkuje. Takhle, je pravda, že s teplotou se může stát, že ten filtr bude jakoby se jakoby zatahovat, že bude správně by neměl dělat nic, ale někteří se s teplotou roztahují a pouštějí všechno, někteří se zase jako zatahují, že se ty pory, takže tady se stejně s teplotou bude to trošku roztahovat, což teda taky bude znamenat pro tu jednotku povel, hele, ještě chci regenerovat, ještě chci, tlak mi neklesá, jedu furt, jo. A to jste říkal, že to takhle běží furt, jako, že vlastně ten tak tlak je... Ještě, no, 30 minut, no. A furt vidí tlak, jako. Furt to, ten tlak bude furt stejný. Jasně, takže buď to kecá snímač, nebo filtr se teplotou zatahuje a drží si svůj tlak, který je vlastně neoprávněný. Nebo tam je něco, co už nejde spálit, jo, to znamená, že furt tam je ten popílek prostě a konec, jo. To znamená tyhle ty všechny tři věci, kromě snímače, takže jenom ty dvě je filtr plných částic, a nebo ještě se do toho může míchat ta jednotka, že prostě ona nepřestane regenerovat, jo. I když já být jednotkou, tak taky se mi to nelíbí, jo, teda tohleto, taky jako se budu snažit. Je to moc. Máte pravdu, je to moc, protože to jako... Furt na to čeká, když se to sníží, jo. A pak má asi nějaký limit časový a řekne, to už stačí, prostě po půl hodině budu regenerovat za pár kilometrů znova, jo, prostě. Je to moc, no, je. Že tady vidíme vlastně něco jako důvod, proč ta jednotka chce dál regenerovat, proč to neukončí, že jo, za chvíli, za 5 minut. Jo, ano. Dá se to nahrát někde. No, teplota je krásná, jo. Takže prostě ten filtr už by musel opravdu být krásně zregenerovaný. Jo, saze by musel být pryč, nebo oni asi jsou pryč. Ale buď je zatažený mechanicky, nebo v tom je něco, co fakt už nejde spálit, co už prostě tam drží jako furt, jo. Pokud nekecá snímač. Takže jako resety můžeme udělat, ale od toho už upouštím, jo, tady vidět, že ten filtr katík dobrý, jo,
ale... Když to takhle začalo kouřit, tak i přesto je dobré, tak? Jo, když to chvíli, já jsem čekal, že to bude jako, jo, že to bude celou dobu. A navíc ta teplota, jo, dokazuje krásně, že katík funguje, že tu naftu spálí veškerou, která do něj dojde. Mm. A je vidět dokonce i, to můžu už přestat, dokonce je vidět, že ta teplota skutečně před katem je jenom 300. Uhum. A nárůst té teploty je o 310 stupňů. Uhum. Takže ten katalyzátor navýšil o 300 stupňů. Jo. A to bylo už vlastně 550, tam bylo poměrně rychle. Takže tady vidíte, přátelé, v postupu mé myšlení. Jo. Nejřív, jo, Katík, jasně, Katík. A pak, hele, ono to je dobrý, ono to už nehulí. A samozřejmě vy jste mě vlastně připomněl, že to není 5 milibar, ale že to je 50 milibar. Takže to je tady, no, ano. Je to tak, no. Takže uděláme na férovku, přerušíme. Víme, že filtr prázdný odsazí, že tam má akorát buď to nějaký popílek, nebo je to, anebo kecá snímač. Snímač potřebujeme vyloučit. Takže v reálném čase tady mám zodpovědnost. Teplota, hnedka tam startujeme a to schladíme. Snímačka nebude sama pokračovat, i když servisní regenerace by neměla, jako že by si spustila sama znova. A můžeme ještě teďka podívat na ten tlak. Data stream, kolik tam je, takže to je to DPF. Snímač rozdílu tlaku a ještě si tam hodíme, jak budou klesat ty teploty teďka. Byl tady snímač teploty katu, výfukových plynů a DPFka. Takže tady nám teďka budou samozřejmě klesat ta teplota, protože jednotka nebude dostřiková. A dáme si tam, jestli tam na ty hektopaskaly jsou úplně takový příjemnější. A je to, no megapaskaly tam rozhodně nedám. Hektopaskaly. Tak. Tady vidět, že se ten tlak vlastně dokonce je vyšší trošku. Mm-hmm. Jak je to zahřátý, ten filtr plných částic, jo, tak vykazuje větší těsnost, což je trošku nešvar teda toho filtru, jo, to by dělat nemělo. Takže dám tam ty samé botáčky, co při regeneraci, ale máme tady už trošku nižší teplotu, no ne o tolik, ale o trošku, jo, a je tam 20, 25 hektopaskal, předtím bylo nějakých 50-60, jo, při té regeneraci. Je to 15, 16. Tady vidět, že to bude za DPFkem, že ještě jako, jak je naakumulovaný tou teplotou, že ještě furt jako topí, jo. Ale už nám tady krásně těma plynama chladne katalyzátor. Už do ní nejde do ní palivo. Bude záležet o tom, jak rychle bude klesat ta teplota za tím DPFkem. Pokud bude klesat, tak to znamená, že tam saze nejsou. Že opravdu tam už není co hořet. Jo? Kdyby tam byly saze, tak by ta vysoká teplota je furt jakoby s nima hořela. Furt. To znamená, že by to byl důkaz, že hoří saze. A ještě. I když to je, už není regenerace. A teď nám jde krásně teplota dolů. Takže už tam není co hořet. Ani předtím podle mě nebylo co hořet. Jo? To je vlastně i, to vím, že i u Volkswagenu takhle je, že když opravdu jednotka ukončí status regenerace a jede se, tak furt za DPFkem je prostě 550-600, před ním je zima a ještě se doregenerovává prostě ty zbytky a furt tam je vysoká teplota, no, tak už nám to kleslo. Já tam dám těch 14-15, co tam bylo předtím. A je tam 30 hektopaskal, nebo 20. Tady vidět, že to klesá, jo, s teplotou. Takže ten filtr jenom s teplotou, když jde dolů teplota, tak jde dolů i milibary, jo. Což jako správného filtru by to tak nemělo být, ať má teplotu jakoukoliv, tak by měl držet ten svůj protitlak stejný. Pokud se nezmění saze, ale to my jsme tady rozhodně nezměnili, takže se zvýšující se teplotou roste protitlak.
jo. Což by zase znamenalo spíš, že to je filtr mané tím snímačem, že ten snímač za to moc nemůže, jako máte plotu, tomu je fuk, ten prostě měří. Buď měří blbě v nějakou chvíli, anebo ale že by z ničeho nic zelhal před chvílí víc a teď míň. Jo, i když radši bych ho potestoval pro jistotu. Takže k němu bude přístup. No, přístup. Tak rozřežem hadičky. Já je to ale ještě. Moc, my se tady zahřáli, tyjo. No, tak teďka filtr schladnul a máme tam maličko. A předtím měl těch 500-600 stupňů a na volno bych tam bylo 10 a víc a při těch otáčkách tam bylo asi, kolik tam bylo, 30, 35, teď nevím kolik, jo. A při regeneraci tam bylo 50-60. Takže to je špatenka. Okaže to zatím jako na ten filtr teda, no. Jako resety můžeme zkusit udělat, ale reset nám nepomůže v tom, že tam je velký protitlak prostě při tom, při regeneraci. Tak, přátelé, filtry pevných částic. Vysoká teplota při vysoké teplotě, nízká, vysoký protitlak při vysoké teplotě a nízký protitlak při nízké teplotě. Takže filtry pevných částic. Už tam nebylo co hořet, a byl velký protitlak. Takže je to bohužel ten filtr. Co učení, ale to bude spíš jo, to je učení těch vstřikovačů, a to bychom taky mohli udělat, protože to je důležitá věc, ten motor nešel úplně jako úplně dobře. Tak. Akorát možná to bude chtít než zapalit klíček, ale uvidíme, možná ne. Tak, tady píšou něco. To je škoda třeba u toho lamče, že tady není ještě tlačítko překlad, no, jo? Že ty malý ty okýnka, ty jako nejdou, jdou ty velký, ale nejde tohle to. Takže prostě nám nezbývá než vzít telefon, překladač, foťák a dívat se na to přes foťák, jo. Tak, udržujte volběžné utáčky, teplota 76 a 100, teplota paliva, tady vlastně ukazují ty podmínky, jo. Ono to jinak ani nepůjde jako spustit, jo. Aspoň 3 minuty volnoběhu. A tady ještě něco. Jo, musí být vyplá kontrolka. Ani nesmí blikat nic. Tak, ale teplota teda... Ale 76, no, tak uvidíme. Ono to možná, buď to ukáže ty teploty, anebo ne. Uvidíme. Jo, ukáže. Takže, máme tady teplotu 77, už jsme těsně. Zkusíme to. Jo. Chcete pokračovat? Ano. Komunikace error. A... No, tak nám to prostě nejde. Ale to z toho jsem se setkal, že vám už dělá, když opravdu ta funkce třeba není dobře udělaná, nebo to tak, že prostě to vyšle špatný požadavek a jednotka neodpoví a v tu chvíli jako error. Stává se mi to často, no. Že něco chci províst, opravdu, že to provede a neopravdu vůbec no. Na druhou stranu, aspoň člověk ví, že se tam dělá tato operace. Jsou diagnostiky, že to ani není napsaný. A člověk řekne, jo, se to nedělá, to je dobrý. Ale tady to člověku řekne, hele, tyjo, on se to dělá, to znamená, on to má nějaký svůj význam. Jo? A takže samozřejmě chtěl by to umět províst. A hele, to bych musel tu svoji pětku, jestli to půjde. Schválně. Takže ještě teda, tady máme ty zvláštní funkce. A to už bude ale zaplý klíček určitě jenom. A to je... inicializace a uděláme ten snímač tady. Tady jenom k tomu nehlásí nic. Ano. Jo, dobrý. Vypadá to, že celá sada těch servis, těch bude pod terorem. Tak možná jsem neměl zaplý klíček, přátelé, jo. Takový jsem možná i debil. Jo. Proč nás myslíte na to, že máte mi zaplý klíček? Tak, kde to bylo? Zvláštní funkce. Tak, a bylo to v inicializaci. A můžeme zkusit udělat ten snímač. Výměna snímače. Tak. To je napsáno dokončeno. Předtím nebylo to napsáno. Takže to vypadá, že... Tak prostě dokončeno, že hotovo. Exit.
a tohle to až potom teda. A jinak vlastně tohle to se může dělat taky potom, anebo jestli to je opravdu jenom zapej klíček, tak to uděláme. Tak to uděláme. Jo, to zahlásilo, že to bylo provedený. Tak jo, takže, hodnej, čtyřka je hodná, dobrý. Mazec. Tak jo, tady dobrý, super. Tak jo, myslím, že to asi, že jsme u konce. Tak přátelé, je po případu a nějaký závěr by to chtělo, tak samozřejmě není DPFko vyměněný, není to ověřený, to vám všechno přinesu, ale chtěl bych, abyste slyšeli můj myšlenkový myšlenkový proces k tomu, jak jsem dospěl, že je vadný DPFko. Abyste potom viděli ten případný můj omyl, pokud by to DPFkem nebylo, nebo respektive pokud po vyměně DPFka to bude dělat to samý, jo? Takže nikdo nejsme neomylný, ale teďka teda od začátku. DPFko je tam čištěný. Je první skutečnost. Druhá skutečnost, DPFko je prasklý, protože je černá koncovka jako bota. To jsou prostě fakta a teďka z toho budeme vycházet. Zjistilo se, že při regeneraci to začíná hodně světle bíle kouřit. První minutu, možná minutu a půl, to kouřilo světle, světlým bílým kouřem, neboli nespálená nafta. Zároveň byla pozorovaná teplota za katalyzátorem, respektive v katalyzátoru, která byla kolem 340-400 stupňů Celsia, když to kouřilo. Před katalyzátorem byla teplota, nevím, 300 stupňů, 250-300. Takže kat nám nabíhal, ale nabíhal pomalu a ve chvíli, kdy třeba za 3-4 minuty ta teplota dosáhla 550-560 stupňů Celsia v katalyzátoru, neboli katalyzátor už začínal mít tu svoji správnou teplotu pro zážeh sazí, no tak v tu chvíli už ten kouř přestal být vidět, to znamená úplně čistý výfukový plyny, teplo z výfuku. Neboli v tu chvíli bylo všechno před DPFkem připraveno. Všechno bylo, všechny podmínky byly splněny proto, aby se spalovaly saze. Neboli katalyzátor je v pořádku, i když chvíli nabíhal dobře, ale nabíhal 2 minuty, 3 minuty. To rozhodně neprodlužuje čas regenerace o na půl hodiny, jo, která kdysi byla. Takže podmínky byly. No tak co to znamená? Znamená to, že další parametry nám řeknou, co se děje v tom filtru. První parametr byl ten, že bylo kolem 60 milibarů, 60 hektopaskalů nebo 6 kilopaskalů diferenční tlak během regenerace. A neměnil se, a to je důležitý. Takže byl poměrně vysoký, dobře, ať je vysoký, ať jaký chce, ale ať klesá postupně dolů. My jsme tu regeneraci přerušili, ale pán říkal, že takhle regeneroval půl hodiny a celou dobu tam bylo těch 60. Takže to byla hlavní věc, která vlastně doplnila ten dobrý katalyzátor, že před ním, před DPFkem je všechno v pořádku. DPFko má pořád stejný protitlak během regenerace a vysoký. Co to znamená? Že už tam není, co by hořelo. Neboli je tam velký protitlak, pokud nekecá snímač, je tam velký protitlak, který už se nesnižuje. Popílek, který už nehoří, pouze teplotou se rozžhaví, to je celý. Nebo se ta hmota, ta keramika, ta vrstva porovitá se teplotou zatahuje. Buď to, nebo to, nevím. Jo? A ještě poslední tečka, zatím naším případem, byla ta, že když se přerušila se regenerace, i hned se nastartovalo a přidaly se otáčky, kdy už jednotka neregenerovala,
tak teplota za filtrem šla postupně dolů. Takže během minuty byla na 300-350 stupňů. Co to znamená? No, že to je důkaz, že už tam není co hořet. Kdyby tam byly saze, které by měly hořet, které dělají ten velký protitlak, tak by ta teplota držela do té doby, než by se ty saze spálily. Protože filtr už byl zdrojem teploty. Tam hořely ty saze. Takže i bez regenerace, i bez aktivního přístupu řídící jednotky, bez dostříku do katalyzátoru, v katalyzátoru už může být klidně zima, ale pokud hořejí saze ve filtru, neboli za filtrem je 600 stupňů, tak to znamená, že filtr hoří, jo, má tu teplotu, ale teplota šla rychle dolů. Saze tam nejsou, nemůžou být. Je tam popílek, nebo filtr se prostě zatahuje. To jsou mé závěry, jsou logické, takže nevím, co bych víc pro to měl ještě udělat. Samotný snímač diferenčního tlaku, pán říkal, že kontroloval, navíc je hrozně špatně přístupný, stojí asi 12 000. Filtr originál novej u dodavatele dílů, teda ne přímo ve značce, je 46 000. Ve značce je 56 000. Takže ještě ten snímač toho tlaku by mohl kecat, ale i ten jsem si jako víceméně ověřil podle těch teplot a podle těch hodnot a protitlaku. Když filtr částic vychladnul, když jsem mu vychladnul těma vyššíma otáčkama vlastně, tak ten protitlak klesnul, že při regeneraci tam bylo 60 milibar a po vychladnutí filtru z 600 na nějakých 300 stupňů tam bylo 20. To je velký rozdíl, přátelé. Neboli za krátkou dobu, to se za tu dobu nemohli spalit saze, to je blbost, jo. Nemohli. Takže to znamená, že ten filtr reaguje na teplotu. Neměl by reagovat na teplotu. Reaguje tak, že čím vyšší teplota, tím vyšší ten protitlak. Tak už nevím, co bych pro to měl víc udělat. Jo. Takže přátelé, mějte se hezky. Zkoumejte případy z praxe, staňte se, pokud chcete, členem, abyste nemuseli sledovat pořád jenom ty upoutávky, studujte. Takže diagnostice zdar.